reklamu na Vivantes, chceme vlastně ukázat, že v tom jejich e-shopu se s tím extrémně široký nabídku vybere každý, že je fakt jednoduchý si vybrat, takže ten e-shop přenášíme do bytu té naší hlavní protagonistky. A protože jsme velký masochisti, hlavně teda režisér, tak jsme se rozhodli, že to budeme dělat jako jednu závěrovku. Samotná scéna vypadá nad moje očekávání, jsem s tím aktuálně maximálně spokojený, všichni makají na 110%. Tak Vivantes.cz je tady pro každou ženu, nejen pro ní. Najde tady vše, co má ráda, v čím se cítí sama sebou a dobře. Máme tu jednak šíleně dlouhou jízdu v netradičním tvaru, máme tady green screeny, navíc je to celá jednozáběrovka, takže je to takové tři v jednom, to nejtěžší, ale výsledek bude fakt stát za to, se těším.